Přednedávnem jsme společně probírali postavy z příběhu, které téměř zemřely, ale z nebezpečných situací se dokázaly dostat, případně následky jejich zranění nebyly tak vážné. Dnes se podíváme na stejné téma. Postav, které se jen těsně vyhnuly smrti, je totiž celá řada. A taky v dnešní magické sedmičce budeme jmenovat právě ty, kteří jen o vlásek unikli smrti. Stejně jako v minulém videu do žebříčku nezařazujeme Harryho Pottera, který má svůj vlastní žebříček momentů, kdy byl velmi blízko smrti. Do videa rovněž nepočítáme bitvu o Bradavice, při které byli v nebezpečí v podstatě všichni, kdo se jí zúčastnili. Klofan. Ne každá postava je lidská bytost, což potvrzuje už první jméno žebříčku. Klofan je totiž hypogryf, který patřil do bradavického stáda a tedy se o něj staral Hagrid. Ten se právě tyto napůl koně a napůl orly rozhodl ukázat studentům třetího ročníku při své úplně první hodině péče o kouzelné tvory. Studentům vysvětlil, že jsou hypogryfové velice hrdá zvířata, není radno na ně být hrubý a už vůbec ne je urážet. Abyste se k hypogryfovi mohli přiblížit, musíte mu úklonou prokázat úctu, kterou on musí opětovat. Přesně to udělal Harry a Klofana se tak nejen mohl dotknout, ale dokonce se na něm měl možnost proletět. Bohužel, stejně úctivě se nezachoval Malfoy, který ho označil za šerednou potvoru. Hypogryf ho pařáty podrápal na ruce a bylo jasné, že z toho budou problémy. Malfoy skrze svého otce sice nedocílil Hagridova vyhazovu, ale zajistil alespoň to, že hypogryf měl být popraven. I přes odvolání a snahu obhájit Klofana se měla poprava konat přímo na území Bradavic. Nebýt obraceče času, Cut McNair by zvířeti utnul hlavu. Klofana však Harry s Hermionou odvázali od Hagridova záhonu a odvedli ho pryč, čímž mu zachránili život. Hypogryf pak posloužil Siriusi Blackovi, kterého dvojice rovněž zachránila, a odletěl na něm ze školních pozemků a následující dva roky se o zvíře staral. Po Siriusově smrti se Klofan vrátil na školní pozemky, jen byl pro jistotu přejmenován na křídlo šípa. Oběti baziliška. V tomto případě pochopitelně nejde o jednu postavu. Jelikož ale několik osob, ducha a jednu kočku postihl stejný osud, rozhodl jsem se zařadit je do jednoho bodu. Poté, co byl z tajemné komnaty vypuštěn bazilišek, byli v ohrožení v podstatě všichni na Bradavickém hradě. Pohled baziliška je totiž smrtící, pokud se mu přímo podíváte do žlutých očí. Pokud je uvidíte v odrazu, nezemřete, ale stuhnete jako kámen. První tento osud potkal školníkovou kočku paní Norrisovou, která ho zahlédla ve vodě, která byla po celé chodbě. Jako další skamenil Colin Creevy, který plaza viděl přes hledáček fotoaparátu. Následně na baziliška narazil Justin Finch Fletchley, viděl jej ale skrze ducha skoro bezhlavého Nika. Duch pohled nestvůry schytal naplno, ale jelikož už jednou zemřel, nemohlo se mu to stát podruhé. Do této chvíle navíc nikdo netušil, kdo je tím neznámým útočníkem. Pravdu odhalila až Hermiona, která si šla svou teorii ověřit v knihách. To se jí podařilo a tak se na chodby a za jejich rohy už pro jistotu dívala pomocí zrcátka. To samé poradila první studentce, na kterou narazila, což byla prefektka Penelopa Clearwaterová. Obě ale měly smůlu a na baziliška narazili. Když se to tak vezme, bylo opravdu obrovské štěstí, že nikoho pohled baziliška neusmrtil. Všichni zmiňovaní se totiž zotavili díky odvaru z Mandragory, který skamenělé přivede znova k životu. Krátura. Domácího skřítka rodiny Blackových neměl nikdo z řádu moc v lásce. Jeho pravý pán Sirius ho v domě držel jen proto, že věděl příliš mnoho a propustit ho by mohlo ohrozit záměry a plány boje proti lordu Voldemortovi. Antipatie k němu choval i Harry s Ronem, jediný, kdo se snažil skřítka bránit a chovat se k němu hezky, byla Hermiona, která bojovala za práva skřítku už od minulého roku. Krátura sám to ale příliš neocenil a ani neopětoval. Až o dva roky později se ale hlavní trojice dozvěděla, že skřítek si prošel příšerným momentem v jeskyni, kde byl ukryt Vitéal. Skřítka si totiž od Reguluse Blacka, smrtijeda a mladšího bratra Siriuse, vypůjčil pán zla, aby si mohl ověřit ochranná kouzla, kterými Vitéal zajistil. Dal skřítkovi vypít lektvar, kterým byl Vitéal přímo chráněn, na ústrůvku ho zanechal samotného a věděl, že jakmile půjde uhasit palčivou žízeň, neživý v jezeře ho stáhnou pod hladinu a stane se jedním z nich. Krátura se skutečně šel napít z jezera. Opravdu ho neživý do jezera vtáhnuli, skřítek v něm ale smrt nenašel. Jeho opravdový pán Regulus mu totiž přikázal, aby pána zla ve všem poslechl a pak se vrátil domů. Skřítka tak jeho pouto k pánovi dostalo z jeskyně, která navíc nebyla přímo zabezpečena proti kouzlům, která ovládají právě skřítkové. Krátura pak vše svému pánovi vylíčil a ten se rozhodl Vitéal získat a zradit tím Voldemorta. Nakonec právě mladý Regulus v jeskyni našel smrt a Kráturu pověřil zničením medailonku. To se mu ale nepodařilo a tento příběh střežil až do doby, kdy po medailonku začal pátrat Harry v domě číslo 12 na Grimoldově náměstí. Bill Weasley.
Pokud jste viděli minulý žebříček, tak víte, že rodina Weasleyových si prožila mnoho těžkých situací, když její členové byli často velmi blízko tragickému konci. To potkalo i Billa Weasleyho, který byl ke konci 6. dílu napaden vlkodlakem Šedohřbetem, který ho doslova zmasakroval. Bill jako člen řádu byl pověřen střežením bradavic v Brumbálově nepřítomnosti, když se s Harrym vypravil pátrat po Vitálu do jeskyně u moře. Právě v tu dobu ale do bradavic pronikly smrti jedi pomocí rozplývavé skříně, kterou Malfoy dokázal zprovoznit. Strhla se bitva, ve které oživočilo většině obránců bradavic, nejvíce ale právě nejstaršímu z Weasleyových dětí. Přestože nebyl úplněk, Šedohřbet se na Billa vrhnul a rozdrásal mu celý obličej. Madame Pomfrejové se sice podařilo Billa poměrně rychle dostat mimo ohrožení života, obličej měl ale zohyzněný a nikdo netušil, jestli se na něj nepřenese vlkodlačí prokletí. To se naštěstí nepotvrdilo a zdálo se, že kromě vizuální stránky, celá situace byla postihla jen tak, že měl v oblibě stejky daleko krvavější než dříve. Ty mu ale jeho budoucí žena Flair ráda připravovala. Vždyť v Británii podle jejího mínění stejně dělali maso zbytečně propečené. Firenze. Kentaur, se kterým se Harry setkal při své první návštěvě zapovězeného lesa, si způsobil velké problémy v době, když školu čar a kouzel v bradavicích chtěla naprosto ovládnout Dolores Umbridgeová, která byla vlastně jen prodlouženou rukou ministerstva. Firenze se uvolil pomoci řediteli Albusi Brumbálovi a převzít místo profesora jasnovidectví. To samo o sobě bylo něco unikátního. Mezi kouzelníky a kentaury nikdy nepanovaly právě vřelé vztahy a že by někdo takový měl být profesorem, tedy ne každý přijal značení. Nejvíce to dožralo právě Dolores, no i když. Nemluvím úplně pravdu. Rozlítilo to samotné kentaury. Stádo, tedy společenství, které žilo v zapovězeném lese, Firenze odvrhlo a měl velké štěstí, že ho jeho vlastní druh nezabil. Rozrazovat lidem tajemství hvězd, která umějí číst jen kentauři, a ponížit se natolik, že se nechá najmout lidem do otroctví, to prostě nemohli kentauři přijmout. A tak na Firenze ho zaútočili a nebýt Hagrida, který se mezi ně vložil, pravděpodobně by ho ukopali k smrti. Na tuto nepříjemnou událost měl památku v podobě otisků kopyt na své hrudi. Graham Montague. Tohle jméno by si možná nevybavili ani opravdoví fanoušci Harryho Pottera, ovšem jeden z vás mi v komentářích poradil a bylo mi jasné, že tohle je bod, který do videa musím zařadit. Montague byl kapitánem z miozelského fanfarpálového týmu a během Harryho 5. ročníku se stal i členem vyšetřovatelského sboru. A za to ho mohl stihnout až příliš krutý trest. Když se totiž pokusil Fredovi a Georgeovi sebrat kolejní body, nacpali ho do rozbité rozplývavé skříně. Oni sami si asi ani neuvědomovali, jak velký problém to pro něj byl. Skříň ho totiž držela v jakémsi pomezí mezi bradavicemi a obchodem u Borgina a Berkse, kde se nacházela druhá do páru. Montague slyšel zvuky z obou míst, ale na žádné se nemohl dostat a ani ho na nich nikdo neslyšel. Trvalo to celý den a nakonec se v zoufalství pokusil přemístit, přestože se o to nikdy dřív nesnažil. Po tomto pokusu se zjevil uvnitř záchodové mísy ve 4. patře. Jak sám uvedl, když o celé události mluvil se svým spolužákem Drakem, málem přitom všem přišel o život. A také se musel z celé události dlouho zotavovat na ošetřovně. Právě na základě této informace se Malfoy rozhodl skříně využít ke svému plánu. Albus Brumbál. V životě Albuse Brumbála jistě bylo mnoho momentů, kdy mu šlo přímo o život. Přeci jen se utkal v souboji nejen s Grindelwaldem, smrtijedy, ale i samotným Voldemortem. Nejblíže okamžité smrti byl ale úplně z jiného důvodu. V minulosti, která souvisela právě se zmíněným Gelertem Grindelwaldem, se totiž velmi zajímal o relikvie smrti. Když pak jednu z nich po dlouhých letech objevil, v momentě, kdy našel prsten Royvola Gonta, v němž byl vsazen kámen vzkříšení, jakoby zapomněl, že se z něj stal Vitál, a také to, že ho nepochybně chrání nějaká zlá kletba. Když se jej nasadil na prst, do těla mu okamžitě pronikla silná kletba, která ho málem okamžitě usmrtila. Dokázal se však vrátit do školy, kde už mu pomohl Severus Snape. Kletbu však nedokázal zastavit, pouze ji uzavřel v Brumbálově ruce, která zůstávala po celou dobu jeho zbývajícího života zčernalá a působila mrtvě. Kletba by Brumbála ale stejně usmrtila. Nedala se zadržet věčně, zbýval mu poslední rok života a právě proto na věži zemřel po Snapeově zaklínadle Avada Kedavra, což bylo součástí opravdu dlouhého a širokého plánu. Já doufám, že se vám další video, kde jsme se podívali na postavy, které málem zemřely, líbilo, a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste videu dali like a případně odběr kanálu Cage Dragon, pokud ještě můj kanál neodebíráte. Znáte ještě nějakou jinou postavu, která byla v přímém ohrožení života, ale přežila? Rozhodně to napište dolů do komentářů. Budu rád i za jiné návrhy na další videa. Teď už je to ode mě všechno a můžu už jedině doufat, že se zase společně setkáme u nějakého dílu Magické sedmičky, Potterovy hodinky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.